Hello there, tady Heresort, stáme v CZ. Máme tu krátkou reakci na novinku od Minecraftu pro Bedrock edici. Minecraft Star Wars Paths of the Jedi, oficiální trailer, který nám vyšel před 4 dny a má 19 000 zhlédnutí a jenom půl minutky. Oh, Rada Jediho, Mace. Reliant, ten. Okay. Loom. Reference na Clone Wars. Když jsi to? Gunshipy! Hello there! Shakti. Kamino. Battle droidi! Ty vole, double jump. Okay. Obi. Okay, to bylo krátký. Si to projdem. Of course, Coruscant, přistávající džedajská stíhačka ETA 2. Půjdeme to klasicky. Rychlost 0,5. Bez zvuku. Tak. A máme tady džedajský ten tribunál, neboli džedajskou radu. Kiarimundi, Shakti, Pokun, Obi-Bobibi, Jeda, Mace, Adigalia, Fisto, nemám tušení, to je ten rybí ksicht, jasně, Minecraft, ten skybox je pěkný, tady je ta padavanská loď, s kterou lítali na ten na Ilum, vypadá strašně pěkně, planeta, hranáta samozřejmě, to je známý, protože třeba takhle Minecraftové módy to mají. Padavaní. Tehle vypadá jako ten, co zachránil Grogua, jako hrál ten herc Jar Jara. Kalama Jedi, Twi'lek. Tohle pravděpodobně budou presety hráčských charakterů. Dále tu máme. Samozřejmě Ilum a jeho standardní vstup, který jsem musel nechat rozmrzařit tím laserem, co tady teďka bude, pomocí slunce, to je reference na Clone Wars, epizoda Sběrači. Myslím, že třetí série, druhá, třetí série, nějak tak. To se zamířilo v slunce a ono se to rozstavilo. Oni do toho vešli. Takže Kitvisto, LAATD a Venator, mimochodem. Latka vypadají pěkně, republikují insignie. Nemají turety, takže to jsou Mark dvojky, neboli konec kulinových válek. Nevidím piloty, je to postavený v mikrobuildu, neboli bez interiéru, takže tady jsou černý shulkerboxy, mám. Nevím. General Grievous a Magna Guardi, které vypadají sakra pěkně. A mám pocit, že budem na palubě Invisible Hand, jeho lodi. To bude možná Malevolence. Magna Guardi si ještě stafama, který vypadají sakra pěkně. Ano. Shakti. Typoka City. Vypadá hodně pěkně. Battle droidi s plastrama, který vypadají velmi zajímavě. A máme tu v sílu. A double jump. A možnost hrát double saber a blokovat střely. Nějaký sit. Podle červené roby by to mohlo být Palpatine, ale nedávám tomu šanci. Obi-Wan, který vypadá absolutně úžasně. A jo, to je ten. Ed Koch. Ne, Ed Koch. Tady je promoce, padavená, no. Jo, je to ten rybí ksicht. To mi vypadlo jméno. No. A Star Wars Path of the Jedi. Doufám, že Minecraft udělá i Dark Side verzi. Takže jo, já děkuju, že jste sledovali. Nezapomeňte nahodit odběr, like, komentář a uvidíme se u další produkce. Čau.
Viděli jste video od DameHru.cz. Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru či tlačítko lajku. Nezapomeňte nás sledovat na sociálních sítích jako Instagram, Facebook, TikTok a mnoho dalších. Všechny dostupné informace najdete v popisku videa. Stejně jako odkaz na náš Discord server, kde se scházíme, hrajeme hry a společně streamujeme. Děkuji, že jste dochoukali video až do konce. Budeme rádi za podporu naší produkce. Děkuji.